Takže ze všeho nejdříve začneme vytvořením GTM kontejneru. Když jsme na adrese tagmanager.google.com, můžeme vytvořit nový účet a jakmile si tady vyplníme jenom základní údaje o zemi a názvu, který si můžeme zvolit, vyplníme internetovou adresu naší webové stránky. V našem případě je tady tohle demo a vy uvedete vaši webovku, zvolíte web a vytvořit a tím se dostanete k vytvoření GTM kontejneru. Nyní si odsud můžeme vytáhnout tady tohle ID, ale ještě předtím, než to uděláme, tak provedeme jedno nastavení, které souvisí s Google Consent modem V2, tím novým, který tam má nějaké dodatečné další parametry. Zvolíte si vlastně tab Admin, tady přejdeme do Container Settings, do nastavení kontejneru a tady je dodatečné nastavení Additional Settings pro kontejner a je tady Consent Overview. Tak to zatrhneme to políčko a to nám umožní, že vlastně bude to umět pracovat ten GTM kontejner se všemi těmi novými consent funkcemi a parametry. Takže to je to, co jsme potřebovali nastavit. Tady znovu vidíme i na tomhle místě ten container ID, takže tenhle si teda vytáhneme a můžeme ho skopírovat, protože ho budeme potřebovat následně. Takže přejdeme do administrace našeho WordPress webu. Pokud už máme, nebo pokud už máte nějaký jiný plugin, kterým byste řešili cookies listu, nebo kterým řešíte GTM kontejner, nebo Google Analytics Stack, nebo tady tyhle podobné věci, tak to byste všechno měli vlastně deaktivovat a odstranit. I kódy, které máte přímo manuálně vložené v kódu, ve zdrojovém kódu, tak byste taky vlastně měli dát pryč a vše by mělo odteď plynout skrz tento plugin. Jedná se konkrétně o tento plugin GDPR Cookie Compliance, tady s tím oranžovým logem. Najdete ho tak, že v administraci jednoduše, jak určitě všichni znáte, přijdete do sekce přidat nový plugin, vyhledáte GDPR, nabídne vám to více možností, samozřejmě můžete zvolit více z nich. My tady konkrétně řešíme tento plugin a zvolili jsme jej, protože vlastně ve verzi zdarma je připravený právě na ten Consent Mode 2, kdežto ty ostatní pluginy v tuto chvíli vyžadují prémiovou verzi, aby vlastně umožnili komunikaci podle toho nejnovějšího consent standardu. Takže my osobně teda doporučujeme, a tento návod je na GDPR Cookie Compliance, takže tento plugin vlastně nainstalujeme a aktivujeme. To nám zpřístupní v administraci vlastně tuto sekci a následně můžeme jít do nastavení, kde tady několik obrazovek, na první dobrou je tam docela dost. Tady tyhle tmavé jsou ty, které jsou vlastně dostupné ve verzi zdarma, ty oranžové jsou potom v prémiové verzi pluginu, k tomu si teda ještě potom řekneme něco později. Tady to nejdůležitější v tuto chvíli je, jak jsme si skopírovali náš kontejner ID z GTM z předchozí části, tak vlastně to ID použijeme přesně tady v tenhle políčku. Takže zvolíme sekci Integrations New v nastavení toho pluginu GDPR Compliance a tady vybereme tu prostřední možnost Google Tag Manager, Consent Mode V2 a tady vlastně zadáme ID našeho kontejneru, necháme soubory cookies z třetích stran. A to je všechno, co tady vlastně potřebujeme v tuto chvíli nastavit v téhle části. Ty ostatní možnosti jsou, kdybychom vlastně nechtěli využít Google Tag Manager, kdybychom chtěli přímo jenom integrovat třeba z Google Analytics, nebo možná někdo neintegruje ani Google Analytics a má jenom Metapixel
od bývalého Facebooku, tak v tom případě to je taky ta možnost jít tou cestou, ale my vlastně tady v tuto chvíli řešíme ten poslední moderní standard, jak mít vlastně GDPR, Consent Mode V2 a skrz jeden GTM kontejner to vlastně všechno řešit, což je jakoby ta nejčistší a nejoptimálnější metoda, jak tu problematiku celkově vlastně řešit. Co se týče spouštění skriptů a cookies na základě vlastně povolení od uživatele skrz cookies lištu. Takže to je to, co potřebujeme udělat. Tady jsme si vložili náš ID našeho kontejneru, které jsme si vykopírovali v předchozím kroku. Uložíme tady tyhle ty změny a to je vlastně to je pro tuto část to nejpodstatnější. Je tady teda samozřejmě spousta dalších nastavení. V podstatě to nejdůležitější je asi jakoby, že člověk si chce zvolit tu barvu, potom případně typ písma, jaký tam je použitý na té liště. Potom ty ostatní věci jsou otázkou toho, že ta lišta, ta cookies lišta se dá samozřejmě nějak modifikovat skrze tady tyhle nastavení, ale vesměs to můžete na první dobrou nechat všechno vlastně v tom výchozím stavu, tak jak to je, a až případně potom podle konkrétních potřeb si s tím můžete pohrát a všechno měnit. Tady plovoucí tlačítko je například možnost, že vlastně jestliže i po tom, co uživatel zvolí, jestli přijímá nebo odmítá ty cookies, tak pořád uvidí někde v rohu obrazovky možnost tu cookie lištu znovu otevřít a ty nastavení změnit. Pokud je to vypnuté, jako je tady to výchozí nastavení, tak jakmile uživatel odsouhlasí nebo odmítne ty cookies na té liště, tak už žádné tlačítko neuvidí a nebude to moct znovu otevřít a měnit. Takže to jsou takové různé tady nastavení. Co je potom tady, tak vlastně tady jsou ty sekce nezbytně nutné soubory cookies a soubory cookies třetích stran. To je v podstatě to hlavní, co se spouští na tom webu, to znamená nezbytně nutné soubory cookies jsou to, aby se vlastně vůbec uložila informace o tom, že uživatel souhlasí s těmi cookies na tom webu, to znamená, aby se mu neotvírala znovu ta cookies lišta, tak vlastně musí souhlasit aspoň s těmi nutnými soubory cookies. A potom soubory cookies třetích stran jsou právě to, kdy chceme spouštět například Google Analytics nebo všechny ty další měřící skripty, všechny skripty třetích stran, které prostě spouští něco v tom zařízení toho uživatele. Tady jsou různé potom možnosti zase nastavení. Kdyby člověk chtěl, tak může i tady přímo vkládat kódy, může přímo tady vkládat kódy, které se spustí jenom jestliže uživatel souhlasí právě přímo s těmi soubory cookies třetích stran. Má možnost to ovlivňovat v tom cookies panelu, nicméně to není vlastně zase věc, kterou my se tady musíme zabývat, protože to všechno chceme řešit skrze ten GTM. Takže vlastně tohle můžeme také v tuto chvíli všechno nechat jak je, takže opravdu to nejpodstatnější je tady tato část a zbytek už musíme zase nastavit někde jinde. Takže toto nastavení nám vytváří na webu takovouhle lištu úplně dole, takže klasickou cookies lištu, kterou všichni známe. A to právě, jaké tam jsou přesně ty tlačítka a co říkají a jaká je tady textace, tak to je přesně právě otázka toho nastavení, které jsme teď viděli. Tady když kliknu na nastavení, tak právě mám i ty jednotlivé táby pro právě nezbytně nutné soubory cookies a soubory cookies třetích stran. To jsou všechno ty texty, které tam jsou v tom nastavení v těch políčkách. V zásadě to znamená, že v tuto chvíli tady člověk buď přijme tím všechno, nebo může do nastavení a tady se může zvolit, jestli chce jenom ty nezbytně nutné soubory cookies, to znamená v ten okamžik se mu nebude načítat v
ten okamžik se mu nebude načítat tady tahle lišta už znovu, tady tahle. A jestliže bude souhlasit i se soubory cookies z třetích stran, tak by se mu mělo následně by se mělo spustit Analytics script na měření návštěvnosti a informací o té návštěvě. Pokud s tím uživatel nesouhlasí, tak vlastně nic by se spouštět nemělo a nic by se nemělo měřit. A my o tom uživateli tu informaci mít nebudeme v těch měřících nástrojích. To samozřejmě v tuto chvíli ještě nefunguje, protože to jsme ještě nenastavili, ale jenom si teď ukazujeme, jak už vlastně vypadá ta cookies lišta, jenom z toho úplně výchozího nastavení toho pluginu. Takže to bychom měli vlastně takto je to tady vyřešeno. A teďkom ta další stěžejní část je, že budeme muset vzít náš Google Analytics ID a nastavit ho do GTM kontejneru. Ještě než budeme pátrat po našem Google Analytics ID, tak připravíme jednu věc v našem GTM rozhraní, v našem kontejneru. To, co tady potřebujeme, je udělat nový trigger, který vlastně poslouchá, kdy uživatel klikne na tu lištu cookies na nějaké nastavení, jestliže povolí nějaké nastavení pro to, aby byly nějaké skripty spuštěné, tak vlastně GTM se to dozví a bude následně případně nějaké skripty spouštět. To znamená v okamžiku, kdy uživatel odsouhlasí, že přijímá ty podmínky, ty cookies z třetích stran, tak GTM bude vědět skrze ten event, že může spustit Google Analytics Tag a tím pádem měřit tu návštěvnost. Takže vlastně v sekci Triggers vytvoříme nový, já už ho tady mám vytvořený, ale jednoduše je to stejné, jako kdybychom klikli na nový, new a zvolíme si, že chceme custom event. Tady název musíme napsat, ten je daný, protože ten je vlastně vytvořený tvůrci toho WordPress pluginu. To je event, který vlastně ten web posílá v té vrstvě, takže díky tomu ten web dává informaci tady tomuhle tag manažeru o tom, co se děje a že teda došlo k aktualizaci dat o konsentu uživatelem. To znamená, uživatel si vybral, jestli souhlasí nebo nesouhlasí s nějakými těmi cookies nastaveními. Takže jediné, co musíme vybrat, je, že typ je custom event, název tomu musíme dát cookie _ consent _ update, což si můžeme dohledat v dokumentaci a v návodech k tomu GDPR pluginu, konkrétně na této adrese, kterou si můžete dohledat tady u videa. Řešíme vlastně option 5, možnost číslo 5 a tady je vlastně ten návod s tím názvem toho eventu, jak se to má jmenovat, takže tady vidíte, že je uvedeno vlastně to stejné, takže to je to, co chceme, takže tady to mám uvedeno, tohle se vlastně uloží a tím jsme teda připraveni. A teďkom v tuto chvíli chceme teda vytvořit Google Analytics Tag, takže to, abychom mohli udělat, tak potřebujeme vědět naše ID z Google Analytics, takže se přepneme do Google Analytics, jestli nemáte účet pro ten web, který chcete sledovat, tak si ho vytvoříte a následně, když jsme vlastně v tom rozhraní toho účtu pro to měření, tak klikneme na Data Stream a pokud není, tak vytvoříme pro web a vezmeme si z něj z této obrazovky vlastně tady tento údaj, kde máme measurement ID, takže tady tohle si chceme vykopírovat. Přejdeme teda zpátky do našeho Google Tag Manageru, půjdeme na tags a já už ho tady zase vlastně mám teda vytvořený, ale zase normálně bychom šli přes nový vytvořit, což nám vytvoří tuto obrazovku, kde si zvolíme, že chceme vlastně Google Tag a tady vložíme právě to ID, které jsme si dohledali v tom rozhraní. Co je tady ještě důležité,
tak, nebo co je tady dobré vidět, v tomto případě my nemusíme nic nastavovat, protože už to GTM ve spolupráci s Google Analytics řeší za nás, ale tady jde vidět, že tady je možné nastavovat, že ten tag se má spouštět na základě konkrétních consent settings. To je právě všechno to, co právě teď řešíme. A tady jde vidět, že když použijeme ten Google tag vestavěný pro GTM, který teda komunikuje s Google Analytics na měření, tak automaticky ví, jaké consent pravidla mají být povolené, aby se ten tag vlastně spustil. Takže my už nemusíme nic nastavovat. Nicméně to je přesně ten způsob, kde my můžeme teda vytvořit jakékoliv jiné tagy, například hotjary nebo jakékoliv jiné, custom na míru, a pokud nemají už vestavěné tady tyhle consent check podmínky, tak my je můžeme jednoduše vlastně skrze tady tohle přidat. Takže to je vlastně celá ta věc, jak to pěkně funguje na straně toho GTM v tom nastavení. Takže tady automaticky už u toho Google Tag máme nastaveny tyhle podmínky, které správně mají být. To znamená, až v okamžiku, kdy tyhle uživatel povolí a pošle, tak se ten tag spustí. Do té doby se nespouští. A nakonec vlastně, kdy se má tento tag spouštět, no má se spouštět právě na ten náš trigger, který jsme vytvořili před chvílí, na ten consent update, což znamená pokaždé, když uživatel klikne tady na přijmout, nebo by klikl odmítnout, jestliže bychom tady to tlačítko měli, nebo v nastavení uloží takové nastavení, které ovlivňuje nějaký skript v tom GTM, to znamená ty nezbytně nutné soubory cookies v tuto chvíli neovlivňují žádný další skript, takže to by nic nezměnilo. V okamžiku, kdy povolím soubory cookies z třetích stran a kliknu na uložit nastavení, tak to pošle tady ten consent update event, stejně jako s tím tlačítkem přijmout, odmítnout, a vlastně tady tohle se spouští. A tím je to vyhodnocené. Samozřejmě v okamžiku, kdy to uživatel odmítne, tak ono to ví, že ta consent informace byla odmítnutí, tím pádem to měření se právě nespouští. Takže to je vlastně to hlavní nastavení v GTM. Pro kontrolu můžeme využít extension, rozšíření do prohlížeče Chrome. Dívám se, že tady to konkrétní, které chci doporučit, už brzy asi možná nebude podporované, nicméně v tuto chvíli ho ještě používá dost lidí a má dobré hodnocení a z mého pohledu plní ten účel, který potřebujeme. Takže Data Layer Checker do Google Chrome, já ho mám tady vlastně nainstalovaný, a když se teď podívám na náš web s tou naší lištou a tady se podívám na tu data layer, tak tady vidím nějaké eventy a tady vidím objekt datové vrstvy a tady vlastně vidím přesně ty eventy, které souvisí s tím consent modem a s těmi consent settings různými, které jsme viděli před chvílí v tom GTM. Takže tady je vlastně, jak je to všechno zakázané, protože jsme nic nepřijali. Teď vlastně, když kliknu na přijmout, tak vidím, že tady teda i tady proběhly nějaké změny, no lišta teda zmizela. A když se podíváme do data layer, tak vlastně vidíme právě tady, že došlo k tomu eventu, který jsme v GTM vytvářeli jako trigger. To znamená, teď to GTM dostalo tu informaci, že došlo k nějaké změně, došlo k tomu povolení ze strany uživatele, povolení nebo odmítnutí, v našem případě povolení. A když se podíváme na tu data layer, tak vlastně vidíme, že ty vrstvy jednotlivé byly povolené, už nejsou denied, ale jsou granted, přesně jak vlastně vyžaduje dokumentace. A díky tomu se spustilo měření Analytics, a díky tomu uvidíme vlastně potom v Analytics návštěvnost toho webu.